No, já to pomalu kompletuju, tady některé místa v těch bokách jsou vyhnilý, takže záplatuju a pak to vybrousím, dám tomu nějakou lidskou podobu, aby to vypadalo a přemýšlel jsem, původně jsem myslel, že bych ty desky boční posadil tady na to, jo, ale nebudu to dělat, protože za prvý budu mít hrozně moc odpadů, takže já to celý vpravím dovnitř. A tady ten roh, aby tam mezi tékala voda vytmelým epidiemkem, to je tady ta černá sračka. A to je prostě na střechy původně určený a má to neskutečnou výdrž. V podstatě je to guma, která vulkanizuje reakcí na kyslík. No, takže takhle já si hraju, no. Takže to vsadím celý dovnitř, pochytám to nerezovejma vrutama zvenku, vevnitř to spevním a bude. No a to je ještě na dlouho, protože tady mám schnutí a tak.